Dobrý den, vítám vás u představení mého semestrálního projektu z předmětu BMGA. Mé jméno je Zdeněk Nejedlý a nyní bych vám rád ukázal první část mé semestrální práce, a to jest bitmapa. Jako můj objekt jsem si vybral žárovku, čili všechny fotomontáže a všechno možné souvisí s žárovkou. 9 zdrojové obrázky k prvnímu pohledu a nyní bych vám rád ukázal postupné úpravy. Zde je vidět finální fotomontáž. Jako další zde mám druhý pohled, na který jsem si připravil jiné zdrojové obrázky a bude mít jinou kompozici i jinou roli žárovky. Opět vám zde ukážu postupné úpravy. Zde se můžete podívat na finální fotomontáž. Další část byla vektor, kde jsem si vybral tento zdrojový obrázek, který jsem různými vektorizačními způsoby převedl do SVG formátu. Jako první je vektorizace obtahem a opět vám zde ukážu postupné úpravy. Zde si můžete prohlédnout finální SVGčko. Dále mám vektorizaci překryvem. A zde je finální výtvor. Jako poslední mám automatickou vektorizaci. Finálně se dostáváme k třetí části, a to je 3D. Zde vidíte zdrojový obrázek, který jsem se pokusil vymodelovat v Blenderu a následně zasadit do scény. Zde vidíme proces modelování žárovky. Začal jsem takovouto baňkou, poté k ní přidal vrut. Na tento vrut jsem vymodeloval kryt. Dovnitř žárovky, jelikož žárovka je průhledná, tak jsem dal takovéto vlákno a následně vytexturoval a přidal efekty v kompozitoru Blenderu. A nyní si můžeme konečně dostat k finálním renderu. To je vše. Děkuji vám za pozornost. Naschledanou.